Zdravím skalní příznivce mých videí komentovaných. Děkuju, že jste to někteří vydrželi do dneška. Zejména zdravím teda jednoho kolegu, který se ozval dokonce i v chatu v bitvě a ptal se, jestli jsem to skutečně já, tak to jsem se cítil polichocem, takže to ještě teda případně děkuju za nějakou podporu, která v podstatě mě asi donutila udělat tady další tyhle videa. A takže máme tady SU 101. Je to sovětský osmičkový TDčko. Já ho hraju jako takový útočný stroj, takže nikde nekempím. Ostatně ani to dělo, které tam je s přesností 0,37, nějaké snajpení a střelbu na dálku jako moc nějak řekněme. Není to můj styl herní a ani si nemyslím, že by to bylo správně nebo dobře to takhle to dělo využívat. Takže když mám podporu kolem sebe po ruce, tak se nebojím takhle vyrážet dopředu. V podstatě si říkám o nějaký malér, ale zároveň častokrát se dokážu z něho prostřílet, buď s pomocí teda někoho, nebo s pomocí boží a RNGčka. No jinak ten stroj jako, já jsem si ho celkem oblíbil, když nehraju desítkový bitvy. 440 alfa, to tady za chvíli uvidíme, poškození a průbojnost 258 mm, to je jako paráda. Takže tady se mě s tím jako dobře hraje. No. Díváme se na mapu Pouštní řeka, já jsem tady vyrazil celkem už osamoceně, ale jsem nalepený tady na kraj mapy, aby mě nemohl někdo útočit případně. I když tady většinou, kdyby tady už někdo byl, tak se potkáme. Takže to mě dodalo takovou sebedůvěru. Já jsem viděl, že na sever se vydali naše síly tam do těch kopečků a většinou všem byla tady v tom korytě té vyschlé řeky a případně tam vidíme, proč je to ještě to tam stojí na místě, kde bývají TDčka na tom F1. No a těžký tank, oho, ten jako jsem si na něho kliknul, protože jsem trošku si říkal, buď teda ať brání, teda pomáhají tam držet ten sever mapy, anebo ať jedou se mnou, a ono to bylo tak nějak na půl obojí, takže já jsem nemeškal, říkal jsem si, buď to tady rozmlátíme všechno, dřív než oni dojedou k naší základně. A takže teď se můžeme podívat, jak to dopadlo. Ten stroj je pohyblivý, to je velká výhoda. Sice se pomalu otáčí, ale to, co by člověk nechtěl, když už teda to jako takhle slušně akceleruje, maže to kolem 50 bez problému. A pokud je ten pancíř, tak dá se s ním úhlovat. Když nastavím dobře ten tank, tak ty boky odrážejí teda někdy slušný perdy, takže jako to je spokojenost. Slabá část je, když někdo jako ví kam, tak samozřejmě si zamíří na ten spodek korby, tam je to kolem 200 mm. Ten vršek, ta superstruktura, to je lepší, to je kolem 235-240, takže jako tam se celkem dá i jako spolehnout, zejména v osmičkových bitvách, na to, že člověk odrazí. No. Takže já jsem se tady takhle suverénně na čuníka jsem tady dojel k základně její. A někdo to asi jako moc to nečekali, někdo po mě střílel explozivní munici, jako tady to VZ-ko. Léve ten výjimečně nestřílel goldovou munici, ten po mě střílel standardní, takže to děkuju dodatečně, protože mě umožnil si zachránit trochu životu. No a tady tím momentem překvapení jsme je tady celkem rozebrali. Přebíjení, když tam je nabiják a ventilace, bratři v armádě a nějaké to žrádlo prémiové, tak nabíjíme kolem 10 vteřin, lehce pod, takže celkem jako slušný, no tady tyhle parametry toho poškození, takže tady vidíme, že to poškození nám celkové v té bitvě naskákalo celkem pěkně rychle. No a já už tady v podstatě
jistím nějak tu svoji pozici, abych zbytečně nenakoupil poškození, takže se dívám na to Progetto vpravo, co máme, jak bude aktivní, jestli tam zkusí nějak něco vytvořit. Já jsem si nebyl jistý, čím střílí tady ten borec, jo, jestli, ale nevypadalo to na topové, dělo, nebylo to, tady vidíme 240 poškození, takže to je ta 880, takže to jsem se nebal, že jednu chytnu, to se tady stalo, já jsem mu tady pěkně naložil, ještě druhou, teď si couvnu, no a čekal jsem, že to proč, že to teda teď něco vytvoří. On se k tomu nějak neměl, takže já už jsem byl zase na reloadu, už jsem měl tu střelu pěkně připravenou, takže jsem ho tady vypnul. No a to závěrečné čištění tady v podstatě už jsem nějak nepočítal, že bych si na někoho vystřelil, ale zbývá nám tam dělostřelec, ten nám tady teďka blikne, to objeví to Progetto, takže tam zkusím tady z toho návrší, jestli to stihnu, ale ten autoreloader, ten samozřejmě umožňuje Progettu vypnout dělostřelce rychleji, takže tady nám pak už zbývá jenom ten poslední soupeř s Progettem, tak to zrychlíme, protože já jsem teda ku podivu tady můžu demonstrovat právě tu rychlost a pohyblivost, že já jsem se k té střele tady ještě dostal, jo. No, ale tank byl podstřelen, takže já jsem si závěrečný kill nepřipsal, každopádně výsledek celkem pěkný. Další záznam, druhý ze tří jsem si připravil a ten je na mapě Fjordy, tady si můžeme ukázat, že zase když je ten tým sestaven jenom z osmičkových tanků, tak se tady tímhle TDčkem dá hrát na některých místech v podstatě jako se středním tankem. Já to tak dělám. Takže tady si můžeme pojmout ten klasický útok tady z toho rybníčku. Jak se mě to tady bude dařit. Tak, máme tady Progetto, což je trošku nepříjemné, ovšem on nedává pozor, já to tady trošku zase jsem se unáhlil, ale nevadí, on mi dává dostatečný prostor, zároveň vystřílel všechny rány, takže já si ho dám tady na kolečko, zkouším schovat tu spodní část korby, ovšem on se zatím nemá k tomu, aby do mě střílel. Takže doufám teďka, že někdo z vrchu tam bude střílet na to Progetto. Jeho střelec. RHM to bylo, takže to byly ty TDčka tam z toho středu. No. Takže tady jsem odrazil ISU 152, to byla klika teda. Tady ta střela nevíde, tady to jsem zase přestřelil. Nebo tam jestli je nějaký shooter nebo něco, že se tady pokusil vyjet, jako náznak toho, že by se mě snažil dostat do boku, ale prostě to rozmyslel a celkové pojetí tady toho jeho výkonu nebylo moc dobré, takže já zatím sice jenom jedna střela a máme 1500 asistenčního poškození, takže v tom hodlám i pokračovat, dívám se, jak ta situace vypadá. Na jihu tam máme ty bránící těžké tanky, ve středu mám podporu, no a na vrchu taky, takže já si tady občas vystřelím a nebudu to moc tlačit, protože tady oni budou poschovávaní určitě v tom křoví, takže schováme se tady za šutřík. Podíváme se, kdo nám tady se předvede, tady to byla na auto aim, taková náhodná střela na pás zase. Revalorize, ten má dost problémů, on jako ví, že musí mízet. No, tady jsem chytl teda od neviditelného udese. Auto aim, boom. Takže to už je taky vyřešený problém. A teď se mi nabízí, buď budu jako útočit dál k základně jejich, na tuto je 69. Což jako zvědavost mi nedá, abych se na něj nevystřelil, má prémiovou munici, takže tam já počkám na ty svoje spojence z toho severovýchodu, až to projedou. A spíš se podíváme teda zase na zpátek asi, když se podíváme na ten jejich mapy, tak tam to vypadá nepříznivé pro nás, takže tady já bych jako zbytečně se
dělil o poškození s těmi spojenci, nebo by jsme závodili, kdo si teda vystřelí aspoň jednou. A to není účel hry, spíš jsem tak jako chtěl podpořit tu obranu tady, aby se to nezvrhlo na nějaký stav 8-6 nebo 8-7. A s tím, že oni by měli těžké tanky a my bychom zůstali jenom tam s těmi středními nebo TDčkama. Takže já se tady vracím a tady mezi těmi domy je to poměrně jako ošemetné, ta střelba, takže to trvá delší dobu si najít ten správný cíl. Tady levé, tady, to už jsem vypl, je IS-6. No, jako, tak zkusil to, no. Co to je tady? Scorpion G, tak to nic, já tam mu nepojedu do střely, jo, nevím, kam on míří, nebo jestli náhodou to na mě neskusí. Ne, takže to nic. Tam mi pšenka nepokvete, takže jediný takový logický cíl, kam si můžu snad střelit, ještě je to, tady to IS-3A. Takže já se pomalu začnu chystat. Tak a teď už můžu bezpečně vyrazit zase na plný plyn směrem teda za tím IS-kem. Tak to jsou zase závody, já to trochu zrychlím. Teď se dívám, že tu cestu mě zatar asi T-44, tak já si to suverénně objedu. Otočím se, dám si auto aim, tak shledanou. Takže to byla druhá bitva. A já ještě tady mám připravenou poslední, to je taková, bych řekl, zase ukázka toho pojetí útočného TDčka. V podstatě ta filozofie toho výkonu je taková, že nejsou nikde vzadu a nečekám, až mě přijedou do rány nějací neopatrní hráči, ale snažím se zaujmout takovou pozici vpředu, abych byl relativně chráněn a mohl hned od úvodu střílet a zapojovat se do toho souboje opozice. Jo. Takže já tam v podstatě tady já mám dělo těžkého tanku i devítkového v podstatě. Dá se říct, že IS-4 desítková má stejnou alfu 440 a tuším, že i penetraci, jestli se nepletu, těch 258, takže jako já tady si stoupnu a stačí, když o mě budou vědět a musí se mnou počítat, nemůžu si dovolit jako ti soupeři nějak přečíslit nebo prostě zaplním nějaké místo prostě taktické na mapě. No. Tady jsem tak jako ze srandy zkusil se jestli to náhodou tady někde nedá se projít, spíš tam do toho středu nedalo, ale tak jako na takovou haluzovou středu to stačilo a myslím, že ten z té desítky se dost divil. Tady je T-55Ačko, ten přejel, viděl mě, ten začal couvat, bylo vidět, že ví, co dělá, jo, takže já jsem tam poslal jednu, jsem to zkusil, ale nevyšlo mě to tentokrát s tou přesností, naopak on teda měl možnost si vystřelit pohodlně do mé nekryté korby spodní části klidně, nebo i té střední toho plátu korby, takže to jsem teda jako odjel. No tady máme další cíle, tady jsem myslel, že to možná prostřelím i takhle naúhlovaný, to se nepotvrdilo, jsem myslel, že ten Patriot má ten pohodně slabý, takže tady jsem si namířil někam do prostoru mantletu Tiger 2 a Tiger 2 to je smutný tank. Tady jsme to viděli, no. Teď tady tenhle borec nepoužívá úplně správně tu korbu svého tanku, takže já jsem si pěkně do něho střelil a tady vidíme, že on netrefuje správně s tou goldovou municí, střelí mě do té horní části. Tady mě to pěkně ještě víc nás poskytne ten blok pro střelbu, takže to jsem zadarmo takhle získal poškození od něj, respektive jsem si nastřílel něco. No a tady toho kolegu s tím VKčkem, stovkou jsem používal chvíli jako kryt. Teď ho budu používat jako návnadu. Takže tady tento suverén s tou T-55Ačkem, ten si věřil hodně, takže to tady tlačil směrem proti nám. Už jsme ztratili tamto naše návrší vpravo, takže já jsem v podstatě si říkal, tuhle bitvu už nemůžeme vyhrát, i kdybych se na hlavu tady stavěl.
Ten Patriot, ten si tady už najel celkem dobře, tady kryl ten spodek svůj. Já jsem chtěl být jako vylákat ho, aby musel vyjet za tu suť, tak jako ten škorpion. Takže aspoň na něho jsem si vystřelil, teďka nechávám moc tu korbu zase čučet, takže tam jsem nakoupil zadarmo poškození, ale nevadí, aspoň mi zbyla tady jedna rána do toho, to je 55A zase. Zase jsem byl tak našikmo nauhlován, abych mu stížil to míření na mě, kdyby si chtěl vystřelit, tak on ale nejevil zájem a zajel. Schoval se, protože tady se vystavil střelbě těch mých kolegů, takže já jsem vypl lehký tank. No a teď už jsem byl v obklíčení. Ti naši borci s těmi devítkovými těžkými tanky bylo možno vidět pořád na stejných pozicích od začátku bitvy, takže já jsem nějak nevěřil, že by to mohlo nějak dobře dopadnout. Spíš záleželo na tom, jak špatně zahrají ti naši oponenti. No, myslel jsem si, že záď mám krytou, že tam nikdo nebude mít drzost projet, teda, protože tam máme jednak to VZ-ko 111, 1.4 a je tam ten objekt 705. Takže jsem měl pocit, že musím bránit hlavně tady tu příjezdovou cestu a tady tu pravou stranu, jak vidíme, LTTB to zkusí. Já ho tady nedokážu trefit, protože nějak nejsem zvyklý na to, jak to rychle, respektive pomalu lítá ty střely. Takže na to větší vzdálenost, jako přes ty překážky, to nějak mě moc nejde. No a tady už jsem nakoupil. Překvapivě, oni tady nechali projet pěkně Pershing, toho Patriota. Ten si tady pěkně vystřelí do mě, ještě do té haly, takže já už tady jenom tak na auto aim jednu střelu a jdu do garáže. Přesto ta bitva se podařila vyhrát a můžeme se podívat na statistiky.